vlastně myslím, že celkem novátorsky pojímá původně lineární obsah, který televize nabízí, a nabízí ho nelineárním způsobem. Abych se vysvětlila, když jsme přemýšleli nad tím, jak pojmout vlastně všechna ta výročí na internetu, tak jsme si uvědomili, že Česká televize má obrovský archiv a i vysílání je, byť to tak možná na první pohled nevypadá, naprosto nabito všemi možnými dokumenty, filmy, videí, a přemýšleli jsme nad tím, jak ho zpracovat nebo jakým způsobem s tím zacházet tak, aby bylo snadné najít právě to, co se k jednotlivým výročím vztahuje.